Dobrý den, vážení přátelé, Senor Paulus, vítejte na další návštěvě mého města, mé říše, mého impéria. No a přátelé, dnes je tady před námi jeden jediný úkol, a to dokončit zimní událost. Tady vlevo nahoře vidíte, že do konce zimní události zbývají nějaké 2 hodiny a já mám ještě 54 hvězd, ještě asi budu mít nějaké další a rád bych s vámi tu zimní událost ukončil, uzavřel a dejme tomu nějak trošku zhodnotil. Takže tady mám tedy ještě něco k zimní události, dostanu nějaké další hvězdičky a jinak, přátelé, já mám hotové, já jsem jaksi dokončil všech 70 úkolů zimní události, takže potud dobře. No a teď bych teda ty vlastně zbývající hvězdy chtěl ještě nějak jaksi utratit, využít a pokusit se získat vlastně čokoládovnu do maxima. Takže na to se společně podíváme a jdeme teda na to. Takže máme tady herní plán té zimní události, už je tu. A co já můžu udělat? Já můžu roztočit těch teda 64 hvězd, třeba ještě dostanu nějaké cestou a uděláme to asi tak, že vezmu tu prostřední řadu, tam jich je akorát 6 těch dárečků, takže tam to zkusím vyzobat. Tak, jdeme na to, takže dárek číslo 1 vlajkonoš, fajn, dárek číslo 2 jsou medaile, další dárek plovoucí trh. Tak, pak tady máme zelený dáreček 4. Nákres Alcatrazu, no skvělý, to se hodí. A předposlední dárek jsou mince a poslední dárek letošní zimní události, tedy s největší pravděpodobností poslední je tahle ten bonusový předmět k dokončení výroby zásob. Dobrý, tak jo, takže to jsme vybrali, co jsme mohli. Ještě se podívám tady na ten adventní kalendář. Klíček nemám, jo, ale já nemám ani ty součásti klíče, že bych ho sestavil a v té denní výzvě už bohužel není vlastně něco, s čím by se ten klíček dal získat. Takže jsem získal 16 23 odměn ze zimního kalendáře, tak fajn, mohlo to být lepší, ale je to tak, jak to je. No a poslední věc, kterou si teda vyzkoušíme, je rozsvítit zbytek té vesničky tady, což by se pravděpodobně mohlo povést. Budu mít 6 zápalek a to znamená, rozsvítím teda minimálně 6 těch baráčků, ale potřebuji jich rozsvítit 9. Takže doufám, že se povede, protože když se povede, povede se získat vylepšení čokoládovny. Pojďme se na to podívat. Takže jak to je? 2, to je slušný začátek, ale ještě není vyhráno. Jdem dál. 3, no tak to už by se snad mělo podařit, to už se podaří, když bych teďka šel po jedné sirce, nebo tak by se to už povedlo. Tak, jdeme dál. 1. Ale to nemuselo být tak, jak jsem říkal. Co bych si ještě změnil, zimní denní speciál, to už je jedno, stejně už na to nedosáhnu. Tak, co dál? 2. Tak, asi se nám ten stromeček rozsvítí. 1. Tak to vyšlo úplně přesně. Ne, ještě mi 1 zbývá. No tak dobře, tak si ještě 1 škrtneme, a to už je k ničemu. Fajn, tak to byla poslední sirka letosní zimní události. Teď si tedy zobrazím ty ceny a získávám tedy vylepšení čokoládovny. Tadam, tadadá. Tak, pokud jde o vylepšení čokoládovny, tak hned ukážu ve svém inventáři, že se mi podařilo nazbírat, doufám, že hned ukážu, že se mi podařilo nazbírat 10 vylepšení čokoládovny a společně s čokoládovnou na úrovni 1 mám tedy vlastně 11 možností, což je maximum, přátelé. To znamená, přestože jsem tomu na začátku moc nevěřil, tak se mi podařilo nazbírat vlastně všechny možné vylepšení čokoládovny až do té jakoby nejvyšší, řekněme 11. úrovně. Schválně mi napište, jestli budete chtít, jestli se vám podařilo tenhle ten bonusový objekt pozbírat taky, nebo jestli třeba vám něco schází. No a jestli budete čokoládovnu stavět, pokud ji tedy máte do nějaké rozumné úrovně. Já si myslím, že asi jo, a na to bychom se podívali určitě v nějakém dalším videu. Prostoru na výstavbu čokoládovny, nebo ne, trošku větší, jich tady mám celkem dost, takže ona by se vešla. Tak jo, takže to bude všechno s pohledem na poslední sníh, rozumějte, poslední sníh letošní zimní události. Můžeme tohleto video asi ukončit, díky, že jste se dívali, pokud se vám líbilo, určitě budu rád, když dáte like. Pokud ještě neodebíráte Lorda Pauluse, určitě klikněte na odběr. No a bude to všechno, takže loučí se s vámi Lord Paulus a mějte se pěkně.